vás všechny vítám, začneme písní 51, tvoje jméno vyznávám. Tam jsou zpěvníky, takže jestli potřebujete někdo text. Měl by s ní
Ježíš, přítel můj. Je pokoj, jak strach zahání, láska, co roste dáváním, naděje, která smrtí, nekonečně končí. Je Bůh, který nám rozumí, přítel, co nikdy nestratí, a jediné jméno v němž je spasení. A to jméno je? Má jméno Ježíš, přítel říští. Ježíš, Ježíš, přítel do mého vězení, řekl si volí, můžeš jít. Jsi svobodný, jsi svobodná, jsi svobodná. Má jméno Ježíš, přítel říšný tvůj pán. Ježíš, Ježíš, přítel můj. Pane, ty se stal naším přítelem. My jsme si to nezasloužili, ale ty jsi to pro nás udělal. Ty jsi to pro nás udělal, ty jsi se vzdal slávy nebe, ty se stal naším přítelem. Tak tě uctíváme, Ježíši, a děkujeme ti za to, že jsi vylil svoji svatou krev, ty jsi vydal svůj život pro nás, aby my jsme mohli žít, aby my jsme mohli být s tebou přátelé. Je to veliká výsada, veliká pro nás čest, že jsme se stali tvými přáteli, ale božími dětmi. Tak tě vyvyšujeme, Pane, na tohle bohoslužbu, vyvyšujeme tě na tímto zhromáždění. Duch svatý, zjevuj Ježíše, zjevuj Otce, dotýkej se každého člověka, každého z nás. Tě potřebujeme, Bože. Tak to má.
69. Děkujeme za ostatní církve, které se scházejí a žehnáme jim, ať
taky užijou, ať vzjde tobě sláva. Ty jsi, Pane, vyvýší na všechno. Ty jsi svatý, požehnaný, nádherný, velký a my jsme rádi, že tě známe. Tobě patří všechna sláva, všechna moc, všechno bohatství a všechna naše úcta i právě teď tady, co zpíváme. A i na následující týdnu taky sláva tobě. Sláva tobě. Amen. Všechna sláva i čest, i moc, tobě náleží, to slavě pár, nožně můj, služba zkouřená. Bye.
Pane, my tě velebíme, my tě chválíme za to, že tvé svaté jméno je nade vším. Nade vším a nad každou věcí, nad každou okolností. My tě vyvyšujeme, pane, nad každou věc, nad každou okolnost, nad všechno, co se staví proti to poznání tebe. Vyvyšujeme tvé svaté jméno Ježíš, pane. Haleluja. Děkujeme ti, pane, že kde přicházíš ty, tam přichází světlo a tam přichází svoboda. Haleluja. Ty jsi Bůh, který je Bohem svobody. Kde je duch páně, tam je svoboda, proto se svobodně radujeme. Ve tvé lásce radujeme se z tvé dobroty, z tvé přítomnosti, z toho, jaký ty jsi. Radujeme se z tvého spasení a vyvyšujeme tvé jméno Ježíši, které je nad každé jméno. Vyvyšujeme ho a každé koleno, každá věc se musí sklonit před jménem Ježíš právě teď. A tě uctíváme, králi, my tě vyvyšujeme, tě chválíme. Haleluja, tvoje přítomnost, pane, je na tomto místě. Haleluja, se nás dotýkáš, ty s námi jednáš. Jsme šťastní, pane, že tě známe, jsme šťastní, že tě máme. Jsme šťastní, že právě teď na nás pracuješ. Amen. Thank you.
Právě teď se necháváme povznášet skrze Ducha Svatého, právě teď, Pane.
Já už kašlu na jakékoliv hloupé myšlenky, které mě zdržují. Pane, teď seš tady jenom ty, jenom tebe vyvyšujeme, jenom v tebe věříme, jenom tobě se otevíráme, tvé dobroči, tvé lásce. Tvé lásce se, Pane, otevíráme, tvé lásce se otevíráme, tvé dobroči. Ty jsi úžasný a nádherný Pán a není nikdo lepší, než seš ty. A my tě máme rádi, my tě máme rádi, my tě máme rádi, Pane. Haleluja. A tak rozhoř naše srdce a udělej to, co je potřeba. A já o to nemusím ani prosit, protože to je vždycky tvým plánem nás pozbudit, potěšit. My, ty jsi to taky postavil, že bez tebe nejde zvládnout nic. Bez tebe nejde zvládnout nic. Nějakou chvíli možná, ale je to jenom duše. Je to nějaká lidská síla, která prostě přejde. Ale Pane, my vyznáváme, že jsme na tobě plně závislí. My budeme žít své životy, jak je žít máme, ale přitom jsme plně závislí na tobě. Haleluja. A tak se otevíráme jako květiny, přijímáme tvé věci, chválíme tě a uctíváme, zapomínáme na sebe a dáváme ti jakoby tu oběť chvály a jdeme jenom za tebou a ty sám nás povedeš, ty sám nás, Pane, požehnáš, ty sám, ty sám, ty sám. Haleluja, sláva tobě, díky Ježíši za to, co jsi udělal, díky Otče za to, že jsi s námi, že se o nás staráš, díky Duchu Svatý, že vlaješ, že nám přinášíš ty nebeské věci, aby jsme to vůbec mohli pochopit. Sláva tobě, a tak zvedáme hlavu od porážky, zvedáme hlavu od té země, která je špinavá a černá, nic nám nepřinese, a pozvedáme svůj zrak k tobě, že odtamtad nám přichází pomoc, odtamtad nám přichází pomoc. Sláva tobě, sláva tobě. Ale my jsme ti, co padají v jádru, že pořád máme nějaký progres dopředu, ale jsme ti, kteří běží dopředu. Jako Gabriela Sokalová makala včera na plno v závodu biatlonu a celý stadion stál a fandil a ty trenéři na ně řvali kapčojeď, kapčojeď. Ájo, Vojto, Martine, Niky, Vašíku, Ani, Míťo, Báro, tady ještě všichni, Marťa, Péťo, jeď, jeď dopředu, máš moc Ducha Svatého, jsi požehnaná, Ježíš je s tebou a v tobě, tak jeď dopředu, jeď dopředu, jeď dopředu, jeď dopředu, ne ve svých silách, ale v tom, že budeš s ním ještě víc, v tom, že ještě víc mu věříš, v tom, že ještě víc ho vezmeš za slovo, víc ho veme za slovo a jedeme dopředu. Nezastavujeme se a jedeme dopředu, že sám Ježíš nám fandí, sám Ježíš nám fandí. Haleluja. Jako stál to Štěpána, který ho mučili a kamenovali v první církvi, nebo tam v těch skutcích. A myslím, že tam je napsaný, že Ježíš stál a díval se. Sláva tobě, tak to zasmívejme ze srdce, že on následuje. A jestliže to není úplně košné, tak se znova oddej, znova se prostě nastartuj, protože ty můžeš, vždycky se můžeš znova nastartovat, vždycky, vždycky, protože Boží síla je přítomná, Bůh ti stojí v pomoci a on ti to dává, jen si to musíš vzít, jen to musíš uvěřit a pak to žít. Sláva může proudit, kamkoliv jdu se v noci, ty mě neopustíš, já musím být ve tvé vůli, chci nechat se použít, nasleduju tvoje kroky, vedeš mě svou milostí a já zapomínám na své plány. Tvá sláva může proudit, tak kolikno se mnou si, ty mě neopustíš, já musím být ve tvé vůli, ty nechát se použít, o tobě žízní, naplň mě a že nechám, ať má láska.
Pomínáme si, pane,
tvoji oběť. Děkujeme ti, že nemusíme stále obětovat nový zvířátka, i když i to bylo řešení na určitou dobu. A byl jsi ty obětován jako beránek bez vady, bez viny. Ty svatý, ty jediný. Haleluja. A tě vyvyšujeme, tak tě chválíme. A nemíníme se, Pane, ničím ochuzovat o tvoji přítomnost. Plně se do tebe noříme, vydáváme ti své životy, přijímáme požehnání, které proudí, Pane, z tvé oběti. Amen. Amen. Pane Ježíši, my ti děkujeme za tvoji oběť na Golgotě, protože to je vrchol sebezjevení Boha jako takového. Tam už stvořil slovem učinění, jakové jsou, píšou kraličtí u Židům. A my v této chvíli jsme před tebou, Pane, před Bohem, který se vydal na tuto zem, který si přišel v podobě člověka a v síle Ducha Svatého si dokázal nezřešit. Ty jsi nebyl nadčlověk nebo superman, ty jsi byl jako my, ale měl jsi plnost božství v sobě skrze Ducha Božího. A tím pádem si nezřešil, ani si nebyl počat z porušitelného semene, byl si počat Ducha Svatého v Marii, a proto ta tvoje svatost byla udržena a byla naprosto zřejmá. Šel Satan, si, Pane, řekl, a nemá na mě nic. A proto si se stal tím svatým Božím beránkem, který si umřel, ale ne za sebe, protože hříchu neučinil, ale za naše viny. A to je, Pane, něco úžasného, kdy Bůh, Stvořitel, se vydává do rukou stvoření, nechá se bičovat, nechá se trápit, ponižovat, poplivat a nakonec ukřižovat. To je vrchol sebezjevení Boha. Ano, už se Bože nemohl lépe nám ukázat. A nakonec poznáváme Otce, Syna a Ducha Svatého, který tvoří jednotu. Bůh je jeden, ale je v těch osobách. My ti za to děkujeme, že právě díky tobě, Duchu Svatý, můžeme rozeznávat a rozpoznávat tu krásu, tu košatost té Boží osoby. Ale v této chvíli jsme u památky Páně, Pane, proto patří díky tobě za to, co jsi udělal. A že toho nebylo málo, nešlo jenom po spásu pro věčnost, což je to základní a důležité a nejdůležitější, ale šlo také o naše uzdravení, o naše prostě zbavení bolestí, úzkostí, strachu. To všechno, Pane, si nám vydobil a je to výdobytek kříže a my to nemusíme nosit. My to děkujeme, že jsi nás osvobodil od čeho možného a že můžeme v té svobodě chodit a před tebou sát. A tak v této chvíli budeme dělit kalich s vínem, který ukazuje na tvoji svatou krev. My jsme zpívali, že tě celým životem uctíváme. Tak v této chvíli zpívujeme svědomí, Pane, jak tě uctíváme celým životem. Je to pravda? Je to otázka pro každého z nás a v této chvíli se zamýšlíme nad sebou a rozhodujeme se v síle Ducha Svatého změnit okolnosti, které by nám bránily k tomu, aby jsme žili posvěceným životem. Pane, dej nám sílu skrze svého ducha, tak ti děkujeme za to, že v této chvíli můžeme čerpat od tebe, Pane, a že nás Duchu Svatý naplňuje žitím, že budeme mít účast na památce Páně.